Dobrý den, vítejte u dalšího rozhovoru. Dneska si budeme povídat o tématu, o které si i vy často píšete ve zprávách a v komentářích, a to je růst firmy a vůbec přerod z malé firmy do větší a nějaká profesionalizace firmy a podobně. Se mnou je tady šéf afiliace sítě eHub.cz Ondřej Hájek. Ondro, ahoj. Ahoj, Jirko. Vy jste loni za rok 2020 vyrostli o 200%, je to tak? Je to tak, samozřejmě těch ukazatelů, podle kterého se dá nějakým způsobem definovat ten růst, je několik, záleží, který si zrovna vybereš, ale v průměru je to skutečně 200%. Co je pro tebe ten hlavní ukazatel? Tak jakoby ten, který se mě asi nejvíc dotýká, je třeba velikost týmu, protože to se jako musí řešit a tebe jako šefa se to prostě dotýká v té day-to-day práci, ale samozřejmě neméně podstatný jsou klíčový ukazatele ekonomický, znamená zisk a obrat. U nás jako u affiliate sítě sledujeme hodně jako třeba počet přivedených objednávek, to znamená jaký číslo agregovaný na po měsících to sledujeme, takže těch nebo suma vyplacených provizí za affiliate celkově za daný měsíce nebo i teda potom za ten rok. Takže těch ukazatelů je několik, všechny jsou důležitý, každý jakoby popisuje ten růst z trošku jiného úhlu pohledu. Kolik vás dneska už je? Dneska je nás aktuálně 14 v kanceláři. Co to znamená 14 lidí v kanceláři? Už je to něco, kde ta firma skutečně musí začít velmi aktivně řešit svou firemní kulturu, procesy a podobně? Nebo to ještě furt lze řídit no. Punkově? Tak to řekl bych, že to je tak jako někde na té cestě od toho punku k té profesionalizaci. Konec konců je to jakoby téma, který my aktuálně řešíme. Nemyslím si, že musíme, nebo určitě to zatím neděláme, ale nemyslím si, že musíme řešit aktivně jako firmní kulturu a další věci, které jsou, si myslím, klíčové u těch ještě výrazně větších firm. My se musíme prostě soustředit na efektivitu celého týmu, na to, aby ten růst mohl pokračovat. To znamená, nemůžeme se už tak jakoby zabývat one-to-one spoluprácí, tak jako když těch lidí je v týmu prostě třeba 5-6, musíme hledět hodně na efektivitu, musíme tu zodpovědnost, i my se to učíme s Milanem nebo s mým partnerem, učíme se to vlastně tu zodpovědnost dávat na ty lidi, dávat jim větší pravomoce a vlastně umožnit tomu vůbec další růst. Takže jakoby jsme vyrostli na tuhle velikost je jedna věc, to, aby ten růst mohl pokračovat, tak je tam spoustu takovýchhle jakoby klíčových uvědomění, který my jako founders musíme akceptovat.